kouzelné slovo mami, dej mi na kino Tomáši, znáš slovo prosím? To je kouzelné slovo, zapíš si to za uši. Ten, kdo umí slovo prosím, tomu se všecko povede. Zkusíme si to. Mami, dej mi prosím na kino. Tady máš. Tomíku. No, vida, jak to umíš? No, vida, jak to kouzlo pomáhá. Jednou přečti slovo pomáhá správně. Pomáhá.